Dobrý den. Dnes se nacházíme v krásném historickém městě na Vysočině, které je známé čají Jemča a historickými slavnostmi Barchán. A je to Jemnice. Srdcem domu je prostorná kuchyně do tvaru U s vestavěnými spotřebiči a praktickou komorou. Prostorný obývací pokoj je s výhledem do zahrady a přímým vstupem na terasu. V přízemí se dále nachází velká koupelna s rohovou vanou, sprchovým koutem a 2 umývadly. Zajisté také oceníte prostor, který slouží jako technická místnost a prádelna a odtud můžete vstoupit do zahrady. Velkou devizou tohoto domu je výtah, který vám zajistí pohodlný přístup do pokojů v prvním patře. Velký pokoj s balkónem v prvním patře sloužil jako ložnice. Hned vedle se nachází dětský pokoj s vlastní šatnou. Druhý dětský pokoj je také hned vedle výtahu. Dále zde najdete prostornou šatnu s policemi a skříněmi. K domu náleží zahrada, která nabízí dostatek prostoru dětem na hraní i možnost pěstování vlastní zeleniny. Garáž, která se také nachází na pozemku, je dostatečně velká na to, aby se v ní zaparkovalo auto a uschovalo potřebné zahradní náčiní. Přijďte se podívat a objevte kouzlo tohoto krásného rodinného domu v Jemnici na Vysočině. Vaše nové bydlení na vás čeká.